Ogaři a dcérky, vitajte po delší době velice pěkně z televize Slepičín. My tady dneska máme takové větší přátelské posezení, mezisváteční posezení, na kterém se tady u nás v televizi sešli všetci známí, přátelé a kamarádi, aby jsme poseděli, pobesedovali a počastovali se všetkým možným, tak jak my už to umíme. Jsou velice rád, že tady dneska můžu přivítat také první místopředsedkyni Senátu parlamentu České republiky paní Alenu Gajdůškovou a také kandidátku do Senátu v nadcházejících senátních volbách paní magistru Milenu Kovaříkovou. A tož, když už jsou dcérky tady, já bych jim udělil slovo, aby mohli aj vás, diváky televize Slepičín, pozdravit a abyste si třeba udělali nějaký ten obrázek, protože třeba zrovna paní Milena může být vaším kandidátem. Může aj nemusí. My budeme paní Milenu v průběhu celého dnešního večera sledovat a potom vám povíme. Zdravím všechny diváky slavné televize Slepičín. A dovoluji si vám představit, mám tu čest, představit vám kandidátku do Senátu parlamentu České republiky ve volebním obvodě číslo 80 paní magistru Milenu Kovaříkovou. Ona je totiž dáma, která podle mého názoru do Senátu patří. Je odsud, je z tohoto volebního obvodu, byla starostkou města Brumova Bylnice, měla na starosti jako radní Zlínského kraje a v této chvíli jako předsedkyně výboru má na starosti zemědělství, životní prostředí, místní rozvoj, zkrátka všechno, co k tomuto regionu patří. Víte, a my v Senátu potřebujeme lidi se zdravým selským rozumem, my tam potřebujeme lidi, kteří se dokáží podívat na zákony očima toho, kdo ty zákony potom musí užívat, kdo s nimi musí pracovat. A to paní Kovaříková byla jako starostka, byla jako radní a prostě jako žena odsud. A žen v politice mimochodem je také pořád málo, takže já vás žádám, poprosím vás, abyste přišli k volbám do Senátu 10. a 11. ledna a potom možná ještě za týden do druhého kola a dali hlas kandidátce sociální demokracii paní Mileně Kovaříkové. Určitě to bude správná volba. Dobrý den, takže já zdravím všechny občany Slavičína. Děkuji paní předsedkyni Senátu, místo předsedkyni Senátu, paní Alence Gajdůškové za podporu a chtěla bych říct občanům Slavičína, že se tak trošičku jako slepička toho Slepičína cítím, protože jsem z tohoto regionu, jsem bývalá starostka Brumova Bylnice a cítím se tady vaše proto, že nejenom, že jsem tady přivedla na svět svoji první dceru, ale taky proto, že jsem tady měla tu čest poznat sportovce a hrát tady volejbal za Slavičín. Moje dcera tady taky hrála volejbal a taky jsem měla možnost tady volejbal trénovat, sice za nemocného pana Končického, ale bylo to krásného půl roku. Takže já bych jenom chtěla říct, že Slavičín je místo, které mám ráda, mám tady i svoji rodinu, je to moje srdeční záležitost a budu moc ráda, když mě podpoříte, protože já se snažím do Senátu dostat za náš region a tedy taky za Slavičín. Tož dcérky, my jsme velice rádi, že jste mezi nás přišli, že jste si udělali chvilku toho času. Já věřím, že ta vaša práce bude užitečná, že se vám hlavně bude dařit, protože když se bude dařit vám, tak se bude dařit i nám. Já si myslím, že to je takový základ a jsou nesmírně rád, že jste přišli mezi nás, že jsme se tady dneska zabavili, že jsme se pozastavili v takovém tom napjatém čase před tím koncem roku. No a popřál bych vám, ať se vám v tom nadcházejícím období co nejvíc daří a věřím, že to není poslední taková schůzka u nás v televizi Slepičín, takže děkuji vám moc a je to veliká čest, že jste si našli čas a přijeli mezi nás a pobeserovali tady s náma, s normálníma občanama, voličama, vážení přátelé. Takže mějte se všetci moc pěkně. Naschledanou. Velmi rádi jsme přijeli a okřívajte. Děkujeme za pozvání. Naschledanou. Děkujeme za sledování a naschledanou zase příště.